obědvat na Velikonoce. Zajíček ale dochodí od baráčku k baráčku. Chodíš ty? Chodíš ty koledovat? Kluci, výborně! Velký pokus prokázat. Tak, vážně, a my za to, že jsi tak dobře odpověděla správně, tak ti tady dáme malou cenu. Tak ještě nám okay. Tak, druhá otázka. Jak se jmenuješ? Dobře, a na tebe zbyla otázka. Co se peče na Velikonoce? Jaké cukroví se peče na Velikonoce? Jaké zvířátko se peče na Velikonoce? Jaká je